máme před sebou motivicky krásný a stylově zcela typický obraz Antonína Procházky Rybáři z roku 1937, z jeho neoklasicistního období, který vlastně syntetizuje veškerou Procházkovu výtvarnou zkušenost. Procházka rozvinul ojedinělou orfistickou verzi kubismu, aby dospěl k takovému primitivizující verzi kubismu následně. A poté přešel k neoklasicismu, k velebení antikizujícího ideálu, který vlastně dokonale stvárňoval jeho přesvědčení, že umění má dovést lidstvo k dokonalejšímu, krásnějšímu životu. A tato práce vlastně předznamenává svým vlastně úctihodnějším formátem Procházkovy monumentální realizace. V roce 1938 on začal pracovat na velké práci pro aulu brněnské právnické fakulty Prometeovi. A tady jako už by se právě v té nádherné figurální skladbě na tento velký úkol připravoval. Je to nádherná vlastně věc, která vlastně typicky ukazuje tu jeho práci pastózní s hmotou malby. Zrcadlí se ten antický ideál, vlastně inspirovaný třeba římskými mozaikami, kde se s vyobrazením rybářů také setkáme. A zapadá to i krásně vlastně do té neklidné doby. A jakoby tato práce vlastně reflektovala tu latinskou větu fluctuat nec mergitur. Vlastně, že ta loďka, přestože se kymácí, tak se nepotopí.